Na lodi vodník se otužilci vypravili k pátému pilíři Karlova mostu, kde na vlastní kůži okusili teplotu Vltavy, která má pouhý jeden stupeň. Otužilci se do vody ponořili v místě, kam byl svržen svatý Jan Nepomucký, patron vodáků. Trasa byla dlouhá přibližně 200 metrů a vedla do přístaviště pod poslední dochovaný oblouk Juditina mostu. Otužilecká plavba se neobejde bez pravidelného tréninku. Ideálně plavat dvakrát týdně celý rok a pak to jde samo. Otužilecké plavby se zúčastnilo 33 plavců všech věkových kategorií. Nejstarším bylo 67 a nejmladší plavkyní bylo 25. Česká otužilecká unie byla založena před 6 lety a má 80 členů. V poslední době se spíš prosazuje plavání na rychlost než na otužilost, což mi moc nevyhovuje. Já jsem hlavně pro tu otužilost, protože když je někdo rychlej, tak je zase v té vodě míň, tak tím vlastně je míň otužilej než ty pomalejší, takže jsem si říkal, že dám dohromady lidi, který se snaží v té vodě vydržet a mít spolu přátelský vztahy. V vodě býváme tak 20 minut dvakrát týdně, takže dá se klidně víc, už jsem byl jednou 3/4 hodiny, ale to už je fakt hodně. Takže teďka těch 20 minut je dobrý. Po úspěšném absolvování tříkrálové plavby byli plavci odměněni pamětním listem, horkou polévkou a převoznickým punčem, kterým si připili a symbolicky tím požehnali muzeu Karlova mostu. List do Vltavy, která má jeden stupeň, to je to nejšilenější, co jsem kdy udělal. Jaroslav Brousil, televize Praha.